Máš taktku? Kolik má mezi sebou koní? Cože? Kolik má mezi prvním a druhým? První? Tak ať to nějak pošetřuje, Máťa už se vrátila, tak ať jí nasedlá toho Hugiho, jo? A Máťa si na ní sedne, jo? Okay, dobrý. Jestli tam bude něco to na... Myslím, že tam měl ten traktor rozkopil, je tam svoboda. Právě prosím, že myslím, že tam to bude jo, určitě. Když tak zkus a a vidíte, jak něm jsou ty věci, jo? Škoda, chyba na poslední překážce zavírá cestu do rozeskakování pro